Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a obětovaní. Vážení diváci, vítám vás u dnešní závěrečné diskuze, která následuje po dvou filmech věnovaných případům politického sebeupalování na konci 60. let. Ten první film natočila česká režisérka Olga Sommerová v letošním roce, byl uveden v České televizi. Ten druhý film je starý téměř 30 let, natočil ho polský režisér Maciej Drgas, který kdysi začínal jako pomocný režisér Krzysztofa Kieślowského, velmi významného polského režiséra. Ty dva filmy zachycují každý po svém velmi dramatické osudy lidí, kteří se rozhodli razantním způsobem protestovat proti nespravedlnosti, kterou kolem sebe viděli. Považovali tu situaci za tak hraniční, že se rozhodli obětovat vše, co mají, a použili formu protestu, která byla v těch jejich zemích do té doby úplně neznámou. Bylo to sebeupálení. Oba dva protestovali proti okupaci Československa sovětskou armádou. Každý měl k tomu ještě jiné důvody. Zatímco Richard Šivěc, který se upálil 8. září 1968 ve Varšavě, protestoval zejména proti účasti polských jednotek. V případě Jana Palacha ta hlavní motivace souvisela s postupnou rezignací domácí společnosti necelých 5 měsíců po srpnové okupaci. Diskuzi na tady to téma budeme vést s Olgou Sommerovou, s paní režisérkou, kterou tady vítám v Bio Oko. Včera jsme spolu mluvili, opět dnes máme příležitost se setkat, byť zase jenom zprostředkovaně v kině. Ahoj, Olgo. Ahoj. Dnešní diskuze je věnovaná Janu Palachovi a dalším případům sebeupalování v sovětském bloku zejména. První otázku, kterou kladu všem režisérům úplně stejnou, jak se dostali k tomu tématu a proč natočili ten film? Tak já jsem samozřejmě zažila ruskou okupaci a zažila jsem i Palachův čin. Byla jsem na pohřbu a vlastně, když jsem se dostala k tomu filmu o Janu Palachovi, tak to bylo na tvoji výzvu, že ty jsi mě řekl, že je tady možnost natočit film. Bylo to 50 let po tom činu, bylo to prostě neskutečný 50 let. A vzhledem k tomu, že se ve Všetatek začal budovat v rodném domě Jana Palacha památník, tak to byla příležitost k tomu, abychom natočili tento film. A já jsem za to byla hodně a velmi vděčná, protože Jana Palacha považuji za národního hrdinu a pro mě vlastně jako celý můj život se k němu nějak jako odkazuju vždycky, když se jedná o téma svobody nebo nesvobody nebo občanského angažmá, tak vždycky si vzpomenu na něj. A ten film vlastně vznikl, jak už jsem řekla, protože se konečně dělal památník Jana Palacha. A já jsem si řekla, že chci udělat ale i film o Janu Palachovi, o jeho činu. A musím říct, že jsem tím, že se tam jednalo o památník, který dělali dva architekti, Pavla Melková a Mirek Cikán, tak jsem do toho filmu zakomponovala i další pamětní místa, která vznikla v posledních dobách, abych nějakým způsobem udržela to, že vlastně tady jde o tu paměť, o tu připomínku toho činu, který samozřejmě nejenom vzbudil velkou pozornost u nás. To byl čin, na který prostě ta generace moje nemůže nikdy zapomenout, ale i v zahraničí. A to mě fascinovalo, že ten jeho čin prostě se tak jako rozšířil do celého světa, že když jsou pojmenovaný náměstí a ulice a jsou stavěny pomníky. Tak takový kluk 20-letý udělá tento čin a najednou sáhne na svědomí celého světa. A já jsem teda, krom toho, že jsem chtěla točit o tom jeho činu a o tom, co bylo, co ho k tomu vedlo a co potom se stalo,
Tak jsem, jak už jsem říkala, ještě do toho filmu zakomponovala další připomínky, například medailér Ota Dušek udělal v Legerově ulici na Borůvkově sanatoriu takový památník Jana Palacha a Josefa Toufara, kteří tam zemřeli v tom sanatoriu. Vlastně oba dva byli obětmi komunistické zvůle. Potom jsem točila Jiřího Sozanského, jeho obrazy, které prostě vytvořil z posmrtné masky, kterou udělal Obram Zoubek. Potom jsem tam měla ještě ten Hejdukův památník, který je na Alšově nábřeží, matka a syn. John Hejduk daroval ten vysoký městu v Praze a tak se je podařilo vlastně vyrobit kovu a je to hrozně krásný památník tam. A tak jsem vlastně, to byla moje taková povinnost a potom jsem chtěla mluvit o tom Janově činu a jsem ti velmi vděčná, že jsi mě vlastně spojil s Jiřím Palachem, s bratrem Jana Palacha, který na mě úžasně zapůsobil, který prostě v tom filmu vystupuje a zároveň i s rodinou Zajícových, to znamená ze sourozenci Jana Zajíce, Jaroslavem Zajícem a Martou Janasovou, že jsem měla možnost je poznat a že jsem také i díky tobě, protože ty jsi celoživotní znalec Jana Palacha a jeho činu a také samozřejmě Jana Zajíce. Takže jsem moc ráda, že v tom filmu je zakomponován i Jan Zajíc jako takový nejbližší souputník Jana Palacha. Je to vlastně dneska asi přes 20 let, co jsem viděl ten dokument druhý, který jsme pustili dnes, to je ten černobílý dokument Mačeje Drygase. Pro mě to byla taková klíčová událost v mém životě, protože sice jsem se o Jana Palacha zajímal už předtím, slyšel jsem o něm, četl jsem třeba knížku Jiřího Lederera, velmi zajímavou, a který o Richardu Šivcovi také píše krátce v té knize, ale ten film Mačeje Drygase se mě velmi dotknul, to byla taková velmi jako pro mě zásadní, důležitá iniciační věc. Jsem moc rád, že jsme ho dneska zařadili za ten tvůj film. Oba ty filmy jsou trošku odlišné, tak jako jsou odlišné ty příběhy Jana Zajíce, Jana Palacha na jedné straně a toho Richarda Šivce. Na jedné straně jsou to velmi mladí chlapci, kteří se rozhodnou protestovat tímto stejným způsobem jako 59-letý úředník, který je otec 5 dětí, katolík, velmi, bych řekl, muž s bohatým životními osudy, který se zapojil i za války, třeba do odboje proti Němcům a tak dál. A to porovnání vlastně tady těch dvou filmů ukazuje, že v něčem ty motivy byly velmi podobné, přestože se jednalo vlastně o osoby velmi odlišné. Pro mě, myslím, bylo velmi zajímavé i díky tomu natáčení, které jsme absolvovali s tebou, vidět ty rodiny. Myslím si, že právě ty rodinné osudy, jak toho Richarda Šivce, tak to rodinné prostředí Jana Palacha a Jana Zajíce bylo dost klíčové. Když vidíte ty lidi, kteří vlastně vypráví o svém příbuzném, kterého ztratili před půl stoletím a vypráví způsobem, který ukazuje, že vlastně často téměř, až by se zdálo, takový mýtizovaný obraz toho Jana Palacha odpovídá vlastně těm jejich vzpomínkám. Je to úplně neuvěřitelné, to pro mě bylo velmi silné a jsem moc rád, že ten dokument, který si připravila, jehož tedy část je v památníku Jana Palacha, takže se tam našlo místo i pro ty další živé pochodně z těch dalších států sovětského bloku. Mně se zdá, že přes všechny ty rozdíly, které najdeme v těch jednotlivých státech, tak ta motivace je často velmi podobná. Ono, jsou to často případy lidí, kteří už neviděli prostě žádnou jinou možnost, než použít takovouhle velmi radikální formu k tomu, aby vyjádřili svůj naprostý odpor k tomu, co se děje, a zároveň vyburcovali ostatní. Tady to burcování vlastně to, že chtějí, aby
jejich spoluobčané vlastně se postavili proti nějakému velkému zlu, které vnímají kolem sebe. To si myslím, že je vlastně to poselství, které doufám se v tom filmu povedlo zprostředkovat. Mě by ještě připomenu jednu takovou věc, jak si říkala o tom, jak ten film vznikal, tak chtěl bych říct, že Olga ten film, když dostala vlastně jako tu možnost natočit pro Národní muzeum, ve skutečnosti to bylo ve spolupráci s Českou televizí, úvodní film pro tu historickou expozici, tak se vůbec neptala, jaké jsou podmínky pro to natáčení, jestli bude nějaký honorář, nebo jak to vlastně bude vypadat. Na rozdíl od jiných, se kterými jsme jednali, nutno říct, byl to jeden z důvodů, proč dokonce jeden ten autor odmítl, což je vlastně jako samozřejmě věc, jako která je na místě, se dá říct, ale mně se moc líbilo, že ty se o to vůbec nezajímala, tobě to bylo úplně jedno a důležité bylo, že to je téma, které chceš točit a okamžitě si začala. Takže ještě jednou bych chtěl poděkovat. Petře, pro mě to byla pocta, jo, a já bych bez toho, bez tebe a bez toho památníku, který byl tou záminkou, bych se vlastně k tomu filmu o Janu Palachovi nikdy nedostala. A to, že, jak ty říkáš v tom filmu, jak Jan Palach a Jan Zajíc si byli ti dva mladí chlapci tak velmi podobní, oba dva Janové taky, že? Tak, že jak říkají jejich sourozenci, že od malička prostě měli problém s nespravedlností, jako nesnesli nespravedlnost. A to je něco, co mě vlastně osobně zrovna tak žene celý můj život, když točím ty filmy a filmy s tímto tématem, že pro mě je to něco základního. A zajímavé taky bylo u těch sourozenců, těch dvou kluků, že vlastně oni po těch 50 letech, to je pro ně pořád tak živá vzpomínka, že vlastně to 50 let sebou nesou a vlastně jako ty jejich výpovědi byly velmi emotivní, jo, a co mě taky potěšilo na Jiřím Palachovi, to mám v tom konci filmu, že řekl, že lepšího člověka, než byl jeho bratr Jan, v životě nepoznal. A to je právě ta čistota těch dvou kluků, kteří vlastně pro ně ta svoboda byla víc než vlastní život. A to je něco, co se vlastně i v tom filmu opakuje, co říká i Jaroslav Suk, studentský aktivista 60. let, že prostě svoboda je něco, za co někdy je nutný i položit život. Což se v těch dějinách vlastně neustále opakuje. Ale to, že ten život byl položen tímto dramatickým, drastickým způsobem, tím sebeupálením, tak to vlastně to ještě vlastně zvedá. Víš, a fakt je ten, že každý národ potřebuje hrdiny. A my tady tyhle ty hrdiny máme, protože potřebujeme hrdiny proto, abychom se dostali z toho profáního života něčemu vznešenému, co vlastně nám dává tu, ten smysl toho bytí. Takže já prostě si myslím, že teda jsem takřka přesvědčená, že na Jana Palacha prostě nelze zapomenout. Ten čin byl tak výrazný, tak fantastický, že bude pořád s námi a bude nám pořád ukazovat, že se proti nesvobodě a nespravedlnosti a lži máme postavit, že je to naše občanská povinnost a když to neuděláme, tak vlastně ten náš život nebude mít cenu. Mě napadla jedna věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, když jsem znovu viděl ten dokument, tak tam vlastně zaznívají názory lidí, kteří vnímají ten protest jako smysluplný. Jsou to lidé, kteří ho oceňují z různých důvodů, se potom angažují, aby zprostředkovávali odkaz Jana Palacha, přiblížili ten čin, vysvětlili ho, zrekonstruovali ho třeba historickým způsobem a tak dál. Samozřejmě existují ve společnosti lidi, kteří ten čin odmítají z různých důvodů, nejsou to jenom primitivové, kteří nejsou schopni třeba pochopit tu dobovou situaci a vžít se do roku 1968-69 v případě Jana Palacha.
tyhle ty hlasy, proč tam nezazněly v tom dokumentu? Možná je to trošku taková otázka provokativní. Ty se soustředila vlastně jakoby na ty pozitivní reakce. Přišlo ti, že ty ostatní nejsou podstatné? Přišlo mi, že nejsou podstatné. Já jsem tím nemohla ztrácet čas. Já jsem potřebovala mít ten čas, toho filmu je omezený. Já jsem ho potřebovala proto, abych řekla něco velkého a ušlechtilého. A já prostě tohle to ne, proč mám někoho poslouchat? Rozumíš, jako tady je něco, co je, já osobně, a nejsem sama, jsou nás miliony. Ten čin Jana Palacha, Jana Zajíce, považujeme za něco, co je pro náš život tak strašně důležitý. A co já se budu zabývat někým, kdo prostě to nepochopil, nebo naopak ještě bude říkat, že je to, že to byl sebevrah, jak to je, zní ta věta Chestertona, že sebevrah pohrdá životem a mučedník pohrdá smrtí. Jo? Tak já na tyhle ty věci, ne, abych ti pravdu řekla, nemám vůbec jako svoji tvůrčí povahu. Já prostě se tím nechci zabývat. Já nedělám publicistiku. Když půjdeš někde na náměstí a budeš točit jako dobrý Jan Palacha, jestli to mělo, no tak pak ať to dělají ty publicisti. Ne, já vytvářím esej a já si jdu za tím, co já chci říct. A já jsem chtěla říct toto, že svoboda je nade vše a že bychom to měli vědět a že bychom si měli vážit svých hrdinů. Takže to je celý. Je to vlastně takový přístup, který je vidět ve všech tvých dokumentech. Myslím si, že tam je vidět velký, bych řekl, ten osobní autorský, řekněme, pohled. Ty si vybíráš témata, která jsou z historie něčím podobná. Myslím si, že jsou to vždycky nějaké velké příběhy, které vlastně ukazují nějaký vzor pro ty ostatní. Jsou to příběhy lidí, kteří se dostali do nějaké velké hraniční situace a nějakým způsobem se ctí tedy obstáli, byť to třeba stálo jejich život. Je to zároveň nějaká zpráva o tom člověku, která je velmi ohleduplná, citlivá a tak dál. Tohle myslím si, že je v tom dokumentu vidět. Je tam něco, bych řekl, co při té přípravě, ty už vidíš ten film jako celek, anebo ho skládáš skutečně tak, jak postupně vlastně natáčíš ty jednotlivé příběhy. Mně se někdy zdá, že to jako skládá, že jako bys to viděla už dopředu, že si nastuduješ nějaké věci a potom už jedeš za těmi lidmi a přesně jakoby téměř jako se dá předpokládat, co řeknou, ne tak, že bys je nutila, ale že vlastně máš už nastudované, bych řekl, co se jich chceš zeptat, znáš jejich příběhy, není to vlastně nějaké nahodilé natáčení a potom vytrhávání. Vidím to jako stejně, nebo já správně? Já vím, jako co tím filmem chci říct, já vím ty jednotlivé segmenty, vím, že tam chci mít, ale stejně, když potom jedu na natáčení, natočím to, tak prostě jsou tam věci, s kterými jsem vůbec nepočítala. To znamená, že já potom natáčení udělám nový scénář. Já z toho materiálu, který prostě jsem získala z toho skutečného, tak udělám nový scénář, nový film. A chci vždycky, aby to bylo dramatické, aby tam se střídaly prostě věci emotivní s věcma třeba racionálníma. A prostě pro mě, jak už jsi taky říkal, já točím filmy o osobnostech nebo o dějích, které jsou jako náš vzor, ke kterému se člověk může vztahovat. Nemůže člověk obsáhnout v životě všechno. Já jsem taková, já chci ty vzory prostě předkládat tím, že mám tu možnost, tak je chci posílat dál. Chci o nich vyprávět divákům. A je to strašně dobrodružný a musím říct, že za celý život, že jsem dělala filmy s těmito lidmi, tak to byla pro mě taková škola, to bylo takový zrání, tak rychle, tak prostě jako hluboké, že já jsem za to nesmírně vděčná. Vím, že já jsem se potkala s tolika skvělými lidmi a to prostě člověka velmi ovlivní. Jo. A nemusím se nikomu zpovídat a dělám ty filmy tak, jak je chci dělat. To, co chci říct, tak říkám a v tom je i ta moje svoboda.
Tak já myslím, že tohle je téměř takové závěrečné vyznání. My jsme včera mluvili o tom, jaké filmy chystáš. Možná láká tě také nějaká další velká historická postava z českých dějin. Přemýšlíš o někom, koho by si chtěla přiblížit divákům? Protože ty máš většinu těch filmů, jsou vlastně lidé, kteří už ještě žijí. Jsou to lidé, kteří vypráví sami, ale potom tam máš filmy, není jich moc, ty jsou spíš výjimečné, jako je tady příběh o Janu Palachovi. Nepřemýšlíš o nějaké takové velké postavě historické, kterou by si chtěla přiblížit filmovým dokumentem? Nenapadlo tě něco? To bys mě mohl něco ty poradit. Já jsem třeba točila o svoji milovaný Boženě Němcové, to už jsem ten film natočila, tak to už nemůžu dělat znova. A nevím, já jsem o tom nepřemýšlela, teďka jsi mi to řekl, ale já bych chtěla ještě udělat nějaký film, ve kterém bych znova tímto způsobem vyjádřila svůj názor na to, jak ta komunistická moc zničila tolik životů, tolik hodnot a jak je to mor, který nás pořád pronásleduje a nikdy nechce od nás odejít, tak to bych ještě chtěla. Kdybych měla tu příležitost, tak znova to říct a křičet do světa. Komunismus je největší bída světa. Je to největší hrůza. 100 milionů mrtvých. Nechci už ten komunismus, nechceme ho. Tak to bych chtěla vykřičet do světa znova, už pokolikáte. Zítra uvidíme tvůj film Ztráta tradice, takže diváky zvu srdečně na film tady z toho z cyklu Ztracená duše národa. My jsme o tom včera mluvili spolu v rozhovoru. Je to film, který se věnuje jedné z největších tragédií, bych řekl, 20. století v českých a československých dějinách, a to je likvidace selského stavu, který naprosto změnil, ta likvidace, tvář českého venkova a slovenského. Takže srdečně zvu zítra ke sledování tady toho dokumentu. Je to třetí dokument. My se ještě uvidíme večer zítra, doufám, takže srdečně zvu taky na závěrečné ukončení festivalu, kde se budou předávat ceny. A jsem velmi rád, že jsme se mohli vidět dnešní večer a popovídat si o Janu Palachovi, Janu Zajícovi a Richardu Šivcovi. Myslím si, že ty dva dokumenty byly mimořádné a moc děkuju, že si ten snímek tehdy natočila, protože musím přiznat, že jsme už ztráceli naději, že někoho seženeme, kdo to pro nás udělá. Ty jsi to udělala vlastně daleko, daleko toho víc, než jsme čekali. My jsme čekali 15-minutový film do toho památníku a nakonec je z toho celovečerní film, který má velký ohlasy v zahraničí, v polské Gdyni na velkém festivalu, který je vzorem tady pro tu naši přehlídku. Ten film dostal třetí místo a to je jenom proto, že mě strčili do poroty a nemohl jsem hlasovat. Jo. Takže díky tomu získal méně hlasů, a aby nebyl střet zájmu, a jinak by si zvítězila. Jo. Takže ten film skutečně hodnotila ta porota velmi vysoce a zdůrazňovala zejména, bych řekl, emotivnost toho filmu. To si myslím, že je skutečně věc, která je s tvými filmy spojená, moc za to děkuju. Takže se budu těšit zase příští rok určitě na nějaké besedě. Doufám, že se uvidíme tady zítra, minimálně večer na slavnostním zakončení, kde máš být přítomná. A doufám, že se uvidíme příští rok také naživo, nejenom přes ty kamery. Tak děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Divákům, diváky srdečně zvu na zítřejší třetí den naší přehlídky. Velmi se těším na viděnou. Program najdete na stránkách Nezlomní a Obětovaní. Budeme také přenášet a vysílat z Bio Oka pomocí Facebooku naživo. Těším se na viděnou. Naschledanou.